Dobrý den. K nejpopulárnějším zbožovým srovnávačům patří u nás vedle Heuréky a zboží CZ také Google nákupy, respektive Google Merchant. Tomu se budeme věnovat i v dnešním videu, kde si ukážeme, jak na tomto kanálu začít inzerovat. Navazujeme tak na předchozí video z tohoto listu. Pokud se zbožáky teprve začínáte, doporučujeme vám zhlédnout i to. Pro inzerování na Google potřebujete stejně jako u jiných zbožáků XML feed. V Mergádu si ho můžete vytvořit z XML souboru, který vám generuje e-shop, například z feedu pro zboží CZ. Feed nahrajeme do Mergáda, vybereme výstupní formát pro Google a počkáme, než se elementy převedou. Na stránce přehledy potom najdeme výstupní feed potřebný pro nahrání do administrace Google nákupu. Předem se vyplatí feed zkontrolovat a případně upravit. Nejčastější vylepšení pro formát Google nákupu je třeba doplnění elementu G, identifier exist v případě, Kdy se ve vašem feedu nenachází unikátní identifikátory GGT nebo GMPN. Dejte si taky pozor na omezené zobrazení některých produktů v případě Google třeba erotických pomůcek nebo alkoholu. Začněme ale v administraci Google nákupu. Pro jejich využívání je nutné mít Google účet, se kterým se přihlašujete třeba i do jiných služeb. S ním se potom přihlásíme do služby Google Merchant na adrese merchantsgoogle.com. A do formuláře vyplníme název e-shopu, jeho webovou adresu, kontaktní údaje a případně ještě další údaje pro komunikaci se zákazníky nebo technickou komunikaci. Na další straně je nutné seznámit se s obchodními podmínkami a toto stvrdit zaškrtnutím patřičného políčka. Třetí stránka se věnuje ověření vaší adresy. Nejsnáze toto provedete skrze stažení souboru, který Google vygeneroval, a jeho následným nahráním na váš web. Celý postup, včetně alternativních metod, najdete ve spodní části stránky. My si ho v tomto videu bohužel neukážeme, neboť využíváme pouze data z testovacího e-shopu. Vybereme proto možnost přeskočit a ocitneme se na hlavní straně administrace. V pravé části máme možnost přidat feed. V prvním okně doplníme informace o cílové zemi, ze které si Google bude brát měnu a export pojmenujeme. V dalším kroku zvolíme způsob nahrání dat do systému. V tomto případě půjde o druhou možnost plánované načtení. Ve třetím kroku je potřeba doplnit název feedu a jeho adresu právě tu, kterou najdete na stránce Přehledy v Mergádu. A následně vyplnit četnost stahování feedu. Doporučujeme denně a výběr času necháváme na vás. Mergado feed updateuje zhruba každé 4 hodiny. Poté už stačí feed jen uložit. V dalších dílech videoseriálu se podíváme na menší vyhledávače typu Glamy nebo Biano.